Grazie. Si nejsem jistý, jestli vás v sále není příliš. Nevím, jestli nedošlo k nějakému problému u vchodu, ale měl jsem, že to má být maximálně 7 lidí. No, v zásadě, co se týče kapacity sálu, tak tady by víc než 7 lidí být nemělo. Nemělo. A každý člověk by měl mít kolem sebe asi 8 metrů prostor. Ale krychlových. Krychlových metrů. Krychlových. Takže je to trošku přestřelené teďka, ale co se dá dělat? Když už jste tu, tak jste tu, to se nedá svítit. Teda dá se svítit, osvětlovač to ukazuje. Je to pan Viktor Zborník, osvětlovač, dá se svítit. Láďa. Zvukař Láďa Štěrba, ten teďka vidíte, jak nádherně vytváří iluzi akustického zvuku. Kdy vy máte pocit, že slyšíte mě i Pierre, jak mluvíme. A to přitom, když já nemluvím, tak slyšíte právě, že nemluvím. Tak, a jde to přesně, všechno to běží ze záznamu na playback. Protože my jsme dneska neměli čas sem přijít, my se omlouváme. A nejenom to, měli jsme i strach. Protože nám řekli, že přijdou živí diváci. A dneska nevíte, co, jako, chápete. Takže my radši jsme sem poslali ty hologramy přes toho Zuckerberga. A jsme tady teda v tom meta vesmíru, jako ty meťáci dneska. Jo, dneska bude ten heavy... meták. Heavens meta. Bude heavy meták. Heavy meták. Tak dovolte teda, abychom... Stíhám to správně? Mluvím? Jo, dobře otvírám. No. Je to dobrý. Dobrý. Já jsem trošku, nejsem na to zvyklý, na tyhle ty playbacky. A někdy mi to dělá problém, abych se přesně trefil. A jakmile to nemám přesně, tak se trošku lékám, že jsem pozdě nebo brzy. A omlouvám se, jestli my nebudu... My jsme na přípravu měli jenom asi 2 roky, takže se to... Budou tam některé třeba úplně nepřesné artikulační pokusy. Vady. Pokusy. A taky ten timing a ty pauzy, to se špatně se to chytá. A teď si všimněte, ty já tady to umím. Prosím? Já to umím všechno. Že to umím, já to nebudu kazit. Láďo, co tohle teďka, počkej, sorry. Láďo, tohle bylo co teďka? Viktore, Láďo, co tam pouštíte tohle, to já prostě nechápu. Tohle jsme si přece řekli, že tady nebude večer puštěný. Tohle. Jako to já to umím, já to umím. Tak snad nebyl. Já jsem tady živě. Co? Já jsem přišel živě. Já jsem v šoku. Láďo? Jako? Takhle to nebylo domluvený. No, co jako prostě tohle? No nic, tak ale my tady fakt nemusíme být. Já jsem nevěděl, že to takhle budete jenom meťáci. Jak bychom asi měli být jinak, když takhle jsme už teďka všude, jako meťáci. Jak takhle chceš hrát jako na 4 místech najednou? No přesně. No ne, tak dneska rozumíte, dlouho jsme nehráli, jako člověk strašně schudnul, tak teď my jedeme tenhle ten hologramový systém a dneska večer máme 4 show jako na 4 různých místech, tak snad to není žádná hamba, ostuda. Když se podíváte třeba na portfolio některých miliardářů, tam je třeba 200-300 firem a taky zároveň. No, takže ani koho to... Proč jste mi to neřekli, že hrajete ještě na dalších 3 místech? Že jsme se tam chtěli zahrát sami, zpěrné. Přesně, že furt nám tady do toho lezeš. Furt do toho kecáš, furt do toho cpeš. Oportunistický takovýhle řeči. Přesně, já jsem tady živě, jedinej, no, jsem tu živě. Živě. Já to umím. Nech se hologram vytahuje. My vám to ukážeme, jak je tady živě, se dívejte. Jo? Tak se dívejte, ta ruka normálně. Skrz. Takže tady vidíme asi, jak je živej. Zdenku, prosím tě, tyhle ty tvoje nahrávky. Takže my jsme chtěli s váma dneska oslavit ty Vánoce, samozřejmě v úzkém kruhu, jenom jakoby v rodinném, jenom mezi těmi prostě testovanými a tak. A vlastně ne testovanými, očkovanými. Bezinfekčními. Bezinfekčními. Potřebujeme tady bezinfekční. My potřebujeme už dneska se scházet fakt na jistotu, jo. Nemůžeme do prázdna šlapat a chodit třeba po ulici, to ne už. Dřív byly prostředky dezinfekční. A dneska jsou bezinfekční. A vůbec, jako prostě si důležitý je večer si vždycky vykloptat tou infekcí, teda tou dezinfekcí. Ne. Já jsem říkal, že mi to nepůjde přesně. Se omlouvám. To neměl být ani vtip, to bylo úplně jako vlastně pomatený. Takže dneska oko mečouna, to je název toho představení. A proč je to oko mečouna, kdo to ví?
Je tu někdo živý, nebo jak... Nic, to jsou ty jenom taky průměty. Tak oko mečouna totiž. Co to jmenuje proto? Protože mečoun má nádherný oči. Jestli jste někdy měli tu možnost s mečounem mluvit, nebo jako být s ním chvilku o samotě, tak on má ten meč dlouhej a nad tím má takhle blízko u sebe ty oči. Protože on je potřebuje blízko, protože je strašně rychle plave. A jak plave rychle, tak potřebuje vidět, jako kam jede. A protože tam má vepředu ten meč a on by nerad si ho jako nějak... Rozumíte, to je jako žiletka, ten jeho meč, takhle po stranách. To je, hele, pozor, jo, pozor, to je žiletka. A tenhle ten meč, on víte, jak to rybu on loví? On k ní přijde a udělá fum, takhle tím jako mečem a takhle ji rozsekne normálně. Jo? A potřebuje na to perfektní oči, aby se trefil. A ty oči jsou velký, nádherný, hluboký. Je to něco jako zlatovláska. Jako princezna. Já když jsem s ním mluvil, tak jenom mečel. Nic jiného než mečení jsem z něj nedostal. A to bude asi první... Ne, to bude ta první písnička. Jak víte, my dneska to hrajeme na počest Toma Waitse, na počest jeho desky Mečouní trombóny, Swordfish Trombones, a na počest tohohle vydání desky, která vyšla shodou okolností, vlastně vůbec nevíme kdy, ale jako vyšla. To je důležité. Vyšla. Tahle ta deska vyšla, byla poslouchaná hodně a na jeho počest jsme dneska hrajeme teda Oko mečouna. To je něco jako oko uragánu. Prostě je to to, kde je ten, okolo je mečoun a uprostřed je to oko. Klidný mečouní oko, který se na vás dívá, i když ten meč už je hodně jako blízko ho máte, tak to oko je klidný. Prostě úplně klidně vás podřízne, v klidu. Mečoun jako milosrdně, krásně, jako nic. Raz, dva, rozumíte? A je to. Zvláštní je, že to je ve tvaru Z, jestli jsem si dobře všiml, že on rozřezává ty ryby ve tvaru Z. Ne, ryby, já neznám rybu ve tvaru Z. Ne, to, ten řez je ve tvaru Z. Jo, řez, já myslím, že má rybu ve tvaru Z. To by byl zubatec, možná. Ryba ve tvaru Z by mohl být zubatec, ne? Ve tvaru Z. Ryba. Je ten řez. Řez. Ten řez má tvar Z. No. To je zvláštní. Jo, tak jo, to... Ne, já jsem se právě divil. Nevím, co, jestli tím ten mečou chce něco říct. Ne, já jsem se divil, jak je to zvláštní právě. Přijde mi to taky zvláštní. Ale na druhou stranu to má svou logiku, protože když on řízne tak, jako cik-cak, tak... Ne. Tak ne. Ale ve tvaru Z se mi líbí, že říkáš zvláštní a je tam zase to Z. Zase, to je tam to Z. To je stát zákonitý, ne? Že jakmile se řekne, že to je řez ve tvaru Z, tak je to tak zvláštní, že je to zákonitě no, zvláštní. No je to řez. No, no taky z. To je snad není možný, jak to kláte. Samý z? Hejte, to je řez ve tvaru z. To je tak zvláštní. A přitom je to tak zákonitý. Jak je to zvláštní. No ale jasně, ale přitom vlastně, já nevím, jako, proč se o tom bavíme. To ví Láďa Štěrba, který to pouští. Jo, to je. A je to nepouštění nějak moc rychle. Nebo to jasně? Je to pravda, že my jsme dneska úplně v rukou teda techniky v zajetí. Prostě jsme ovládaný. No. Tady už vlastně dělat něco jen tak. Dneska jenom živě, tak jako někde bejt, už si nikdo nemůže dovolit, protože stejně po vás vědí všude. Ani, jako vám to připadá legrační. A oni nevědí jenom o vás, no. Oni vědí samozřejmě i o nás. O to, všech, to je mnohem horší, než no. Že vědí o vás. A. Prakticky vědí všechno. Teoreticky to vědí dopředu a prakticky si to pak zjistí, že to je pravda. Jo. Oni si to odklikávají. Přesně tak, kliky jedou. No. To je jediný cvik, kterým se uvedete fakt jako do formy. Stačí jeden. A to je zvláštní, že tam není Z právě, no ne, že v tom klik, jako není Z. Tam není Z? Ne, tam není. A kam zmizelo Z? Já nevím. Nevím, taky není Z. Klik, nevím, zmizelo. A dřep taky není. Dřep není klik, tam nemá, ne. Ale dřep zase není klik. Dřep není klik. Ne, to není. To je... No, dřep je takový nožní klik. Takový nožní klik, to je dřep. Takový nožní klik, to samý pohyb. Takže to vlastně je klik. Ty bikepsy prostě jedou, ne? A tady jsou ty trikepsy a teď to prostě, to jede. Jo. To
To je stejný. No ale není tam Z. Není. A to je opravdu... Jo, takhle, dneska hrajeme bez přestávky. Právě. Takhle. Ne bez přestávky, ta přestávka bude na konci. Je to prostě složitý, jsou ty předpisy nějaký zmatený. Tady se musí skončit do 10 hodin, jo. Takže máme tendenci hrát díl samozřejmě, to je jasný. To chápete. A teď jde o to, že kdybychom udělali tu přestávku, a vy byste třeba to tam nějak jako rozjeli v tom baru, tak bychom si nebyli jistí, že skončíme do 10. Takhle jsme si jistí, že skončíme do 10. A pak uděláme přestávku, jako na konci. Nevím, jestli to je jako pro vás úplně srozumitelný, ale... Ono je taky možný, že skončíme před 10. ještě. No. Je to možný. Jo. Dokonce... Buď to do 10 nebo před 10. Ne? No, jak to? No, do 10 nebo před 10. No, jo, to vlastně to samý. To samý, no, je to v podstatě... Buď to do 10 nebo... Ale je to básnicky jako řečeno. Jako tou poeticky. Takovou, no. Tou jinou řečí. No a pak nás napadlo, že bychom naopak udělali takovou pouze přestávku. Takovou vázanou řečí, to je řečeno. Kdyby to představení bylo jako přestávka. Že byste si chodili do baru, nosili věci, nebo bar by sem přinesl, tady by to obsluhoval. A tak bychom taky jenom jako kecali, ne? Ale pak zase jsme to tak jako nevěděli, no tak jsme volali, jsme na ministerstvo. A dneska, když chcete něco vědět, tak je potřeba zavolat na ministerstvo. Potřebujete prováděcí předpis na nařízení. Dneska člověk, aby neudělal chybu, protože člověk neví, jako, jestli se odchýlil nebo neodchýlil, jestli vůbec je v pořádku nebo není. Dneska je to těžký. I sám člověk má problém sám se sebou a mnohem víc každý chápe starou Vyskočilovu povídku Tajný, tajný. Ano? Takže člověk už jako neví vlastně, jestli se třeba sám sebe neudal. Protože třeba v publiku povinnost sedí... to je. Jako. Promiň, jo. V publiku sedí dámy a pánové. Ale, ne, to už dneska... Ale to nemůžeme říct, dámy a pánové. Ne, to už dneska tam nesedí. Přitom vidíme dámy a pánové, vidíme. Dámy, vidíme dámy, vidíme pány. Ne, ale... tam sedí líbe kolege. Líbe kolege. Protože v češtině už to nejde, že jo? Tam už by to bylo no. Příliš jako drazí kolegové, drahé kolegové, to už nejde. To by ani, když řekneme, neřekneme drazí nebo vážení přítomní, tak je to víc jako mužský než ženský. Muselo by být vážené přítomné. A to zase je takové divné, co je tady vážené přítomné. Teď nevíte, jestli je to střední rod nebo ženský rod, množné číslo. A kdo to zvážil? Kdo to zvážil? Kdo to přítomné zvážil? Ano. Co pak se přítomné dá nějak vážit? Prostě dnešní doba je těžká. Člověk, jakmile cítí, že selhává, měl by se jako by oznámit. A ono to nikdy ani není už potřeba. Protože no, všechno se to ví. No to se ale ví, se ale kontroluje ví. Se, jestli se oznámil to ten. Jo, to jo, protože to je... O to jde. To, je to, že se oznámíte, je polehčující okolo. Polehčující okolo. A to vám přištou k dobru. Na vrub. Na vrub. To vám přišlo na vrub. Takže to sebeoznámení je důležité, když člověk cítí, že selhává. A ví, že stejně to vědí, tak nespolehne se na to, že to vědí. Ano. Jo, jako. No ne, někdo se na to spolehne. Někdo řekne, ale oni to stejně vědí. Proč bych se oznamoval? To jsou furianti naši. To jsou naši furianti. A já se oznamovat nebudu. Stejně to všecko vědí, že jo? A jak pak lituje? Jak potom lituje? To není jak... správný občanský přístup. Ne. Správný přístup je, cítím, že selhávám, i když vím, že to vědí. Sám řeknu, vím, že to víte, ale chci také naznačit, že to vím. A prostě stalo se, slibuji před svými druhy, že už to víckrát neudělám. Já vím, že to nevíte ode mě, ale já bych vám to rád také řekl. A teď, promiňte, mluvíte se mnou, nebo mluvíte jako s hypotetickým? S hypotetickým. No, já si myslím, že mluvím s vámi, ale i s hypotetickým. Já ve vás totiž vidím hypoteticky. Už je to dobrý. Já jsem málem upadl. A hypoteticky osaměl. Hypoteticky jsem upadl, ale prakticky jsem zůstal stát. Nevěděl jsem, co je správně a co je špatně. Zda si mám stát za tím, že jsem hypoteticky upadl, anebo zda si mám stát za tím, že jsem zůstal stát. Protože stát jsme my.
A já jsem nevěděl, jestli tady mám stát za tím jsme my, že jsem hypoteticky upadl, anebo stát za tím jsme my, že jsem zůstal stát, jsme my. Nevěděl jsem, jestli jsme to opravdu my, kdo hypoteticky upadl, anebo prakticky zůstal stát, jsme my. A proto jsem si lehl. To bylo jisté. Nešlo to snadno. Tělo odpíralo poslušnost. Nechtělo si lehnout. Vzpíralo se, že se to jako nehodí, když je člověk v práci. Nehodí se si lehnout, nehodí. Tělo prostě se vzpíralo. A já jsem trval na tom, že si lehnu. Prostě jsem chtěl přinutit tělo tomu. Lehni! Lehni! Asi víte, že představení je zcela improvizované. A proto někdy dochází k takovým situacím, které by člověk normálně jako nedělal. Tak. Lehni! A nekecej si tady s divákama. Lehni! Sedni! Lehni! Tvrdohlavé tělo. První píseň nese název Tvrdohlavé tělo. Dedečko. Vždycky, když je v sále hlava na hlavě, za chvíli se lepí tělo na tělo. Podléháš únavě, hlava na hlavě, tělo na tělo. Už nesedí u plotu v zahradě za cihlovou dítkou. Jsme všichni determinováni. Všichni jsme totálně determinováni. Šéfe, řaděj nám tu živli.
nasaďte všem pouta. Nabijte vodou vodní děla. Skročte ta tvrdohlavá těla. Ať vidí, to se dělá. Stůj noho. Posvátná místa jsou kamkoliv kráčíš. K obloze Tatrysinu vznes se vyvýše pohled. Neb k velikému přichyl tomu tam se dubisku, když zdoruje zhoubným až do slaváde času. Zemřela matka a do hrobu dáda červy se rozlezou. Řádějí nám tu živly, řádějí nám tu živly, řádějí nám tu živly. Mateří douškou je nazvali. Mateří douškou je nazvali. Mateří douškou je nazvali. Do židli má bydlí. Dáme si do bytu vázu. Pod vázu židli. A k židli stůl, kdo židli má bydlí. Mateří douškou je nazvali. Poledne v tom okamžení matka přijde z roboty. A mě hasne uvaření. Řáděj nám tu živli. Řáděj nám tu živli. Pojď si proň, ty plukovnice. Hoj! Vem si ho, kapouna. Protože průkopnice zrovna plní plán na 356%. Plníme na 356%. Vzala si je obě. Naše ženy krasavice, republice práce více. Ať je první máj! Nechcem žádný živly, nechceme mít tady živly. Jsem tu radši židli, a kdo židli má bytý? Zdravíme všetkých soudruhov, a i zo Slovenska. Já a Mike! Já a Mike! Já a moje oblíbená Majka, pěkně rozetřená na kraji chleba. Já a Majka! Pěkně vytvořená z rozežraných šerů. Nepaštička! A červy se rozlezou, jak majka tu vyrostou. Dej si červa na chleba, chyť se jako ryba, řadě nám tu živy. Co na mě tak balíš oči, co na mě tak kulíš oči, co na mě tak balíš oči jako nějakej mečou. Jako nějakej mečov! Když on jenom mečel, on prosím jenom mečel. Mečel! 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 Prosím mečel. Meč je ti zlato. Chtěli jsme ho vyslíchat, ale on prostě mečel jak zařezaný. Tak jsme ho nechali vysychat. Vyndej rybu na souš. Za chvilku jí to přejde. Je to jako ryba na suchu. Je to jako člověk bez duchu. Však ona rozváže, však on rozváže. Od koho bylo kafe? Od žida? Dívčico nešťastná, co s to urobila? Já a Mike! Já a Majka! Už nikdy více hlad, už nikdy více hlad. Naše konzervárna vám něco k jídlu vždycky může dát, může dát, může dát, může dát, může dát, může dát. Zapomeň na čerstvý jídlo, dej si radši paštiku. Zapomeň na čerstvý jídlo, dej si radši paštiku. Dá do toho
4 rány a už je to hotovo. Takže to byla první písnička složená z těch citátů. Byl to vlastně takový test, malý rebus pro vás. A doufám, že jste si na svých tabulkách, které máte umístěny pod sedadlem, což vám jistě řekla služba před začátkem, zaškrtávali správné odpovědi, z jakých písní, z jakých děl jsou tyto citáty, od kterých autorů a básníků. Jednalo se o takový vlastně kalamburský rebus. To potom na konci se vybere a vyhodnotí. A ten, kdo bude vyhodnocen, tak bude moc odejít z divadla. Ostatní budou dále prověřovat. Jezdit výtahem nahoru a dolů. Prověřování. Jakmile někdo udělal chybu, pojede výtahem nahoru a dolů, podle toho, kolik udělal chyb, tolikrát pojede nahoru a dolů. Se tak testuj, až protestuj. Lidé prostě jezdí výtahem nahoru a dolů, aby se jako moc nevytahovali. Jo? A že vytahuje výtah. To dělá výtah za ně. Výtah a zase jako dolů, jako stah. Co to takzvaný porodní výtahy a porodní stahy? Ale já protestuji. Já taky protestuji. Tak. Já protestuji kolikrát celý den. Mě došly testy, já protestuji. Přesně tak, já tam stojím v té frontě celý den, to tam protestuji. No. Bez testů. Zločin a test. A test amen. Fyodor Michajlovič Dostojevský, zločin a test. Jak to rozlišit? Jak rozlišit zločin a test? Neboť jsou-li to dvě slova, musí to být i dvě skutečnosti. Jsou to tři slova. Zločin a test. A není slovo. Je to slovo. To není slovo. Je to slovo. Patří mezi slovní druhy. Je to spojka, je to slovo. Ne, to je to druh slova, aspoň minimálně druh. Je to slovní druh. To je souhláska. Ne, to je slovo. A to je spojka. A, E, I, O, U. Ne, to... Jedna ze souhlasek. To jsou ale jiný A. To je jiný A. Tohle je to A, tvoje A. Tohle je A. No. To je slovo. Zločin a E, I, O, U. Test. Zločin a E, I, O, U. Test. Test. Jako, no a E, I, O, U. Test. Nemohl bys to pomalej trošku, se to strašně špatně chytá. My s Láďou už sami nerozumíme tomu, co říkáme. A není to nějak přeházený? Takhle to přece nebylo. Předtím to dávalo nějaký smysl, jako teďka mi to přijde, že to nějak... My jsme žili dobrý životy. Teď my si na nic nestěžujeme. Já měl modrý život třeba úplně. Každý den udělal Pierre dobrý skutek. Ano, a hned jsem si vyplňoval modrý okýnko. A díky tomu mu pak Červenáček věnoval své kraťasy. On šel pak do důchodu a já jsem zůstával pořád ve stejném věku, takže jsem vlastně potom jediný, který mohl nosit jejich šaty. Ale čepičku získal pan Čáp. Protože výborně vyplnil a byl vyhodnocen. Mohl s čepičkou prostě odejít a proto tady není ani on, ani čepička. No, Láďo, to je lepší. Že jo, najednou to drží pohromadě. Jsou to normální věty, že jo, které začínají a končí nějak. A ne nějaká jako, taková jako divoká asociační změť. Jaký živly tady, tý řádění nějakých živlů. A běžím s hovnem proti plátnu. Vzpomínáte, kdo jste žil v té době jako my? Jak to vyšlo v Mladém světě a bylo tam běžím z H tři tečky proti plátnu. Do plátna to H tři tečky zatnu. Ano. Takhle to bylo přetištěno v Mladém světě. Ale my jsme věděli, co to H znamená. To my jsme věděli. Zeptali jsme se starších kamarádů. A starší kamarádi řekli, ale hovno. My jsme říkali, víš, co to znamená? To H a on řekl, ale hovno. Takhle to řekl. A my jsme už věděli. Nám už nemusel dál napovídat. Tehdy ještě nebyla taková šikana jako dneska. Tehdy starší kamarádi se s náma normálně kamarádili. Tehdy jsme ještě nemuseli dělat kliky ani dřepy, když jsme přišli na hřiště a chtěli jsme hrát se staršíma klukama. A hlavně tam to bylo ještě tak, že vlastně ještě se dala rozlišit šikana od třeba jiný situace. Šikana vaří za vás. No. Jo?
A třeba byla jako šikana, jo, že byla, věděli jsme, že tohle je situace, ve které jsme šikanovaní, ale pak taky byla situace a my jsme věděli, ne, teď nejsme šikanovaní, teď je to v pohodě. Jo, třeba, to je jako normální buzerace jenom. Jo, to byla jenom obyčejná buzerace, ale jako šikana to už fakt bylo, to se rozlišovalo tenkrát ještě, že jo, dneska už není proč. Už je šikana 24 hodin. Já už se šikanuju normálně, když spím. Já už bez šikany nevydržím, protože já ani ne, já neusnu. Nejenom, že jakoby začne noc takovým tím apnoe úplným. No. Že vlastně jako je bez dechu a pak chytá. Už takhle začíná se šikanovat takhle, na začátku. Ano, ano. A Jaroslav to ví, protože my spolu žijeme. On taky nemůže spát, ale on nemůže spát proto ne, že by mu chyběla šikana, to já mu zajišťuju, ale já, protože když pojá, potom mám to apnoe. Já prostě mám o něj jenom strach. Já to vidím, jak se šikanuje v noci, takže nejprve začne apnoe a pak začne chrápat tak hlasitě, že se probudí a nemůže spát. Protože pak to se bolí, snaží bolí, usnout, bolí. Dostane apnoe, pak začne chrápat a tím chrápáním se probudí a nemůže spát a takhle to běží celý den. Protože on tím, že v noci nespí, pak i ve dne pořád. No, protože mně se pak zdá, že, ty, že je ta slabá ta šikana, že je slabá prostě. Jo, že už nedostačuješ, už to nedá, ten účinek to jako nedá. Ale nejšílenější je, jo, že Pierre, i když vlastně spí jenom třeba vteřinu nebo dvě, tak mezi tím ještě stihne docela pěkný sen o šikaně, jako. No. Ale ostrej teda. Protože řekni ten sen. Ten sen o té šikaně. No ten o té šikaně. Hele, jedu normálně, prostě jedu, jo. A najednou jako takhle. Jako na plnej kredlik prostě jako jedu. Jo, a najednou šikana prostě jako levo točila. Jako ostrá šikana. A teď se probudím. Teď si říkám, to nedám, tohle nedám a jsem zase probuzený. No, no. Ale já jsem vzhůru a jako vlastně podám mu v tu chvíli tu pomocnou ruku. Já mám takovou vyrobenou, taková... Ona je taková dlouhá, jako by... No to je ta očkovací, to je ta očkovací ruka. Pomocná ruka. A tu pomocnou ruku, jako já mu ji tak jako na vzdálenost. Já to od něj nechci chytit, tohle, jako jo, tohle to šikanování takový. Takže já mu dám tu pomocnou ruku, v podstatě jako vystrčím z okýnka takový kukaně, jako takový plastový kukaně. A tam mu tu pomocnou ruku jako podám takhle, no. Já jsem tak vděčný za to, protože, do jeho kukaně, protože už mi právě chybělo to, ta pomocná ruka a v tuhle chvíli cítím, že na to nejsem sám. Že a potom šílený sen je ten japonský o tom šikanzen. To je šikana úplně šílená. Ale to nebudem tady říkat. Ne, to ne, šikansen. Ne, no, šikansen. Ne, přesně, to ne. No já, a já si říkám, jestli si ne, jako nechceš podívat na ty dárky. Jako. Už je po večeři. To je pravda. Vlastně koledy jsme už zaspívali. Koledy jsme zaspívali a... To je ta Má rodil i Kristus Pán. To je ta pandemická. To je taková směřující. Ta... Můžeš si to rozbalit klidně. A kde má ta krabička jako? Aha, takže to je... No, to je takový rebus. To je Rubikův dárek. Co na to říkáš? Já jsem nevíš, ani nevíš, kolik mi to dalo práce, než jsem to sehnal. Ale radost si mi udělal. Jen bych potřeboval k takhle velký kostce cukru taky hrníček. Nemáš tam hrníček? Osladím si aspoň rohem. Tak. To je krása. Děkuju. Děkuju, to jsem si asi ani nezasloužil. Moc děkuju. Moc děkuju. Je tu někdo? Děkuju. To jsem si asi ani nezasloužil.
Já si připadám, že jsem v pytli. Já jsem úplně v pytli. Mámo, táto. Mámo, táto, v komoře je myš. Já jsem asi v pytli. Mámo, táto, v komoře je. Ve světě náhražek je důležité, aby stromeček zůstal pravý. Je někdo doma? Slavíme Vánoce. Mami, tati, je tu někdo? Nebo aspoň hologramy? Mohl bych dostat alespoň jednou v životě skutečný dárek? Je tu někdo? Sám jsi si vybral cestu mnicha. Osamělou cestu. Mnich je ten, který je monk, mon jeden. Osamělý sám. Om říká, sám se sebou. Tam stojí mnich. Bez otce, bez matky, osamělý, sám v sobě opuštěn,
spojen jen s velkým otcem, který mlčí a rozechvívá půnebí a obřezává srdce. Sám vybral jsi tu cestu, ty mnichu. Proč teď štkáš? Proč štkáš na svém štkalcovském stavu? Co tu chceš uštkát? Chceš uštkát látku k pláči? Ty mnichu, probuzený z páči, apnoe. Apnoe postavil loď na kopci. Tehdy se mu všichni smáli. Všude ještě bylo sucho. A stromečky byly ještě pravé. Tak pravil ty Texas Taylor. Toto vše je pravda. A nic než pravda. Až pochopíš hadí příkop, až překonáš taxis bez dopomoci, pak poznáš, zač je v Pardubicích perník. Nebe se stoupilo na zem, hvězdy se potkali, naší rodině napadly čerstvý sníh. Naší rodině táta i máma i dítě je mnich. Jak se to mohlo stát? Naší rodině napadl smích. Častý smích, napadl nás častý smích. Smí se to smát se v nižší rodině. Jedině. Není to sníh.
Vánoce každý den, nejsou to žádný opravdu tvý Vánoce, řekl mnich. Každý den svátek. Každý den svátek. Tančíme čouni, tančíme čouni. A oknem dovnitř okouní, okouní ti mečouni. Za oknem tvého terária že napadl čerstvý sníh, mečouni tančí na sněhu. Každý ten mečoun vypadá jako mnich. V každém sněhulákovi je ukrytý mečoun. V každém kameni je ukrytá socha. A v každé soše je ukrytý meč. A v každém meči je skryté jméno. Haló, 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 slyší mě někdo? Haló? Ano. Je tam někdo, kdo by mě mohl slyšet? Tady operátor, stiskněte si nahoře vpravo jedničku. Au! Chcete-li mít stížnost, stiskněte dvojku dole vpravo. Au! Chcete-li mluvit s operátorem, máte smůlu. Slyší, haló, slyší mě někdo? Ano, dovolali jste se do naší automatické ústředny. Můžete si klidně povídat s naší umělou inteligencí. Co potřebujete? Já totiž mám takovou potíž. To nevadí. Já totiž mám potíž. Zrychlete, není čas na lamenty. Ta potíž je v tom, že... Opakujete se. Že já žiju v krabici. Zřejmě jste krab. Nevím. Prostě žiju v krabici. Přerušte styk. S krabicí? Ano. To bych rád, ale jsem uvnitř. Pokud jste stále v krabici, nepřerušil jste styk. Já bych rád přerušil styk s krabicí, ale pořád jsem... A krabice je okolo, krabice je okolo mě. To je jen optický klam, to je jen dojem. Nevím, jestli je to jen dojem. Je to jen dojem, tak říká, tak praví umělá inteligence. Já mám ale dojem právě jiný, ale neplatí. Lidé na tu krabici narážejí. Jací lidé? O kom mluvíte? Že jiní lidé vidí tu krabici. Tady nejsou žádní lidé. Narážejí na tu krabici. Na této planetě už nejsou žádní lidé. Tak kdo na tu krabici naráží? Mám dojem, že když třeba stojím ve frontě v obchodu, tak někdo naráží na mou krabici. Tohle je válka, fronta je všude. Za mnou mluví lidé a mám pocit, že narážejí na tu krabici. Na této planetě už nejsou žádní lidé. Mluví v takových narážkách. Jako kdyby říkali, podívej se na tu krabici. Nebo něco takového, já neslyším přesně, co říkají, jenom vidím, jak otvírají, já jsem se naučil odezírat a... Přepojím vás na svého programátora. Myslím si, že říkají, podívejte se na tu krabici. Dobrý nebo den. Nebo proč tady překážíte krabice? Prosím vás. Mluvíme spolu? My ano, mluvíme. Ano, já jsem, tady jsem já. Vy musíte do servisu. Do servisu? Musíte do servisu. S tou krabicí? Máte tam nějaký zkrat, je tam problém. Jako zkrat mám kde, jako? Jste krab se zkratem, prostě máte takový zkrabat. Jste krabat, máte krabat. To, nezlobte se, že se tam takhle drze, ale jak to víte? Protože vás vidím. Vy mě vidíte? Ano, dokonce ze všech stran má vás i rentgenovaného.
A vidíte i mou krabici? Vidím vaši krabici, vaši krev. I vaši krevici. Krevici? Vidím krevici. Vidím vaši okysličenou krevici i vaši odkysličenou krevici. A mohl byste říct tomu muži, ať tu krabici otevře, kterou obdržel, protože tam jsem já, jsem v té krabici. Máte utkvělou představu. Potřebujete do servisu. Já nemohu do servisu, když jsem v krabici pod stromečkem. A jak můžete telefonovat se mnou, když jste v krabici? Protože mám telefon, v krabici mám telefon a telefonu telefonem normálně jsem vytočil, jsem vás vytočil. A jak jste se dostal do krabice? To kdybych věděl. To kdybyste věděl, tak klidně vylezete ven. A hlavně, aby kudy? Jaký kudy? No kudy je kudy, ona je všude okolo a já jsem v té krabici a už jsem tam nevím ani jak dlouho. Ale tak tam zůstaňte. První člověk snad, s kterým mluvím, ani nevím, jestli s váma mluvím. Co vám na tom vadí? Na té krabici? Ano. Mám dojem, že druzí na ní narážejí. Že mají takové narážky divné. Jste jediný, kdo přežil. Taková je pravda. Díky krabici. Ostatní, kteří opustili své krabice, už tady nejsou, jsem tu už jenom já, programátor, umělá inteligence a vy v krabici. Takže myslíte, že bude lepší, když v krabici zůstanu? Chcete-li zůstat uchován, jaksi naživu, zůstaňte v krabici. Chcete-li opustit krabici, opuste krabici, ale... Tam čeká zubatá. Tam čeká zubatá. A má pěkně nabroušeno. Pěkně nabroušená. No? Už pěkně naštvaná. Jste poslední, který se schovává v krabici. Tak já nevím teďka, nevím, jestli to vlastně není určitá výhoda, že jsem v té krabici. Už víte, kdo narážel na krabici? To zubatá. Přesně tak. Podle mě zubatá naráží na krabici. Kladivem, srpem naráží na vaši krabici. Dá do toho 4 rány a bude to hotovo. A bude to hotovo. Ach bože. Ano, mluvíte se mnou. Bože, žehnej mé krabici. Sežehnu tvoji krabici, jak si přeješ. Asi venku. Zubatá. A bylo hotovo. Šlo to tak rychle, že nebylo třeba ani krabici rozbalovat. Muž si toho vlastně ani nevšiml. Zůstal dál v pocitu, že je v krabici. Zůstal dál ve svém pocitu. Bylo to tak rychle, že to nestihl zaregistrovat. Tak milosrdná byla ta smrt. Ono to vlastně bylo mnohem ještě rychlejší, než by vůbec kdokoliv mohl čekat. To bylo tak rychle, že... Tak rychle. Ta krabice. Cítíme, že se už motáme ne v kruhu, ale v krychli. Bylo to těžké z kruhu udělat krychli. Kruh nám byl jaksi dán. Ten nám dali živly. Ale udělat z kruhu krychli... To chtělo vynalézt pravý úhel. Hledali jsme marně v přírodě pravý úhel. Všechny úhly byly falešné. Ani jeden nebyl pravý. Neustále se všude motal Fibonacci se svými posloupnostmi. No ale tam o pravý úhel člověk nezavadí. Nezavadí. Tam jsou jenom nějaké zase křivky. Křivky a křivky a křivky. V tu chvíli, když si muž vzpomněl na křivky, lehce se vzrušil. A měl dojem, jakoby... Ten úhel byl... Změnil prostě úhel pohledu. Změnil úhel pohledu. Zapomněl na krychly a zatoužil po křivkách. V tu chvíli se před ním objevila manifestovaná krása. V podobě ohromné Joni, která byla větší než muž sám. Joni promluvila svými ústy. Pojď dál, pozemský červ. Pojď dál, troufáš-li si. Vstup do mého chrámu. Cítil, jak se rozechvěl jeho chrámovod. A pak vstoupil do chrámu nejprve vztyčeným údem, který šel napřed v pravém úhlu. V pravém úhlu učitelů rovnoběžně se zemí. Vstoupil do chrámu.
za blízka. Pozri na ten zázrak. Hroby ti obíjú. Pozri, čo pre teba mám. Nad Tantrou za blízka. Nad Tantrou za blízka Tatra. Tebe na počest zemřelého Miroslava Zikmunda. Vzpomínkou na jeho Tantru 87. 89, přesně nevím. Pozri na ten zázrak. Pozri! A samá krása, samá nádhera. A stromem procházel štorm. Elektriše štorm. Das ist ein elektrischer Sturmstrom, Stromstrom. Toto je pravý zázrak. A tak k pravému úhlu přibyl ještě i pravý zázrak. Krychle byla oplodněna bleskem. Co se zrodí z krychle? Co vymyslí Koperník? Jak si poradí Kepler? Stihne se Tycho de Brahe vymočit? A dok rychle sjížděl jeden blesk za druhý. A rychle se časem zakulatila. Až z ní byla pěkná koule. A tak jsme rychle zase udělali kouly. A všechno bylo najednou zase v pořádku. Z kruhu krychly, z krychle kouly. A zase bylo možné stavět sněhuláky, ne ty krychluláky. Krychlový sněhulák je pro děti nebezpečný. A některé z dětí si mohou od takového krychluláka i vypíchnout oko. A proto žádáme všechny učitele, aby při hodinách geometrie stavěli své sněhuláky z původních přirozených koulí. Děkujeme učitelům, že chrání naše děti. Děti jsou naše budoucnost. Děkujeme ministerstvu školství, že chrání naše děti před vzděláním. Před samostatností. Před vlastním úsudkem a před ryzím srdcem. To všechno jsou velmi nebezpečné věci. A našim dětem by mohli pěkně zamotat hlavy. Ano. A pak by měli těžký život. Děkujeme všem ministerstvu, že nás chrání před životem. Život je těžký. Nebezpečný. Děkujeme, že jsme mohli svou existenci přemístit do metavesmíru, do hologramu. Děkujeme. Děkujeme. Každému aspoň jednu krychli. Děkujeme. Jmenovitě jednotlivci každému děkujeme i
celé společnosti i všem a celé vládě. A tak pod stromečkem každý našel tu svou krychli. Všechny úhly byly pravé. Ani jeden falešný. Dětské hlavy přestaly zatěžovat křivku. Bylo to krásné, rovné. A jedna krychle se dala stavět na druhou. Až se z nich postavil komín. A když se zatopilo v kotli, tak se z komína kouřilo. Dým z továren a houfy dětí nad pískem. Tisícem věcí život rozkvétal a rozvíjel se v nás. V nás? V nás. A v našich krychlích. Slibuji před svými druhy, že budu učit se krychly, nic než krychly. Už nepomyslím na křivku. Budu znát jenom rovné, jasné cesty, čisté plochy a pravé úhly. A půjdu buď jen rovně, anebo přesně doprava, anebo přesně doleva. To slibuji před svými druhy. A k tomu mi dopomáhej. Co tam byl? Asi pravý úhel, ne? Pravý úh? Asi pravý úhel. Úhel. A k tomu mi dopomáhej úhel. Úhel pravý. A bylo to. A všechno bylo v pořádku. Problémy úplně zmizely. A zmizely i otazníky, protože otazník je vlastně křivka. A je takový nadbytečný, nám se zjevil nadbytečný, proč, k čemu. A hlavně křivka, to je něco jako had. Had, který syčí, ten ošklivý had. Ten had, co svedl Adama a Evu a byli vyhnáni z krychle. A protože jsme S zrušili a místo něj přišlo Z, pěkné, rovné, tak ten had, téměř s pravými úhly, tak ten had tu Evu zvedl. Pozvedl Evu. On ji zvedl. Až k tomu stromu. Až ke krychli. No. Až na samý vrchol krychle. Na samý vrchol krychle zvedl had Evu. Úplně se nám to všechno spravilo. Nic už nebylo špatně. A tomuhle příběhu rozuměl každý. Každý. A úplně nebylo vůbec ani se čeho bát. Všechno bylo tak skvělé. A nikdo nebyl od někud vyhnán, ne? Ne, nikdy. Nikdy. Zůstali jsme tam. Krychli. V rajské krychli. Věděli jsme přesně, kde ráj začíná a také, kde končí. To jsme všechno věděli. Nemohli jsme se splést. Nebylo pochyb. Byly tam cedule. Tady končí ráj, tady končí ráj, tam... konec ráje, no, konec. Dál už to není. Tak. Tak dál už to není. Ani tam nemusel být ani žádný plot. Jenom plot naší lásky. Ten tam byl. To byla ta cedule právě. Byl to takový plot. Krásný. A tehdy, kdy blesk oplodnil krychly, tak krychle porodila ceduly. Ale ne jednu. To vám bylo cedulí. Letos bude mírná zima. Cedule mají málo slupek. A v krychli, v televizní krychli, vystoupil ten meteorolog, který vždycky podle slupek cedule předpovídá, jak tuhá bude zima. A slyšíme, že bude pěkně tuhá. Bude tuhá. To je dobře, že jsme zapnuli nevyspytatelku. Závodí závodníci ve stavbě krychlí líbí.
cyklíci, závodí závodníci, ve stavbě krychlí cyklíci. Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. Až krychle se stavíš, bude ti líp, bude ti líp. Hip, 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 hip. Všechno tu pěkně sedí, nic si tady nepřečnívá. Závodníci jsou krásně sezazení. Pravý úhel se dívá. Hip, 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 hip. Vyvarujte se, závodníci, hip. Jeden tam místo kliku udělal schyb. Hned bylo na světě líp. Nevadí, když děláš místo kliku schyb. Ale musí být s tvrdým i to zlé je krásná taneční písnička. Láďo, já myslím, že tohle zase jako pomalu, nějak moc pomalu. Tam to bylo moc rychlý, ale tohle... Zabějte se, je to... No to je ještě pomalej se. Ale leno chodí, rychleji netančí. To nejsou žádní mečouni. A jestli pak víte, co udělá lenochod, když chce změnit místo? Dá si inzerát. Správná odpověď je B za B. Pustí se. A potleskoměr naměřil 98%. A když v naší rodině napadl čerstvý sníh, začal nás přecházet smích. A když potleskomer naměřil 98%, ptali jsme se, kde jsou ta zbývající 2%. Proč se otec nedosmál? A tehdy, když jsme po jeho smrti na výročí 10. úmrtí udělali rituál s hvězdami, které se stoupily na zem. Stáhli jsme celé nebe do zrcadla u nás na zahradě. Tehdy se zjevil otec a na naši otázku odpověděl, protože jsem vždycky chtěl mít rezervu. A poznali jsme, že to je náš otec. Byl vždycky rezervovaný. Byl vždycky takový. Málo kdy otevřel srdce do kořán a nechal nás jako děti do něj skočit. Často vzal do rukou paličky a tloukl hlava nehlava. Až jsme v tom čase našli zalíbení. Od té doby jsme rádi byti.
týrání nám schází. A když nás nikdo netýrá, týráme se sami. Ano. Tak do našeho života vstoupila právě šikana. My jsme si oblíbili svoji šikanu. Šikana. Vaří. To je někdy víc než láska. Za vás. Skutečná šikana. Šikana, to je vlastně něco jako sestra Rybany. A v neděli bývala šikana s bramborovou kaší. A Vinetu nabídl šikanu i svému bledému bratrovi Olčetrendovi. Olčetrend byl velmi dobře vychován a věděl, že nemůže šikanu přijmout. Odmítnout, ani přijmout. Ani přijmout, ani odmítnout. Zůstal rezervovaný. Zůstal rezervovaný, měl rád určitou rezervu. Inčučunu zmátla odpověď, nechávám si 2%. To už přišlo až k vám? To už je Jua Pachu. A tehdy se vydal Inčučuna a Vinetu za Kleky Petrou. A Kleky Petra jim vysvětlil procenta. Aha, řekl Inčučuna. Tak takhle to myslel. On ji nechce. Proto je to tak. On je dobře vychovaný. A tehdy došlo k tomu památnému souboji, který Karel Máj, ať žije první Máj, zaznamenal ve své první knize, kde bojuje bledý bratr Olčetrhen se samotným Inčučunou, ale jak víme, zanechá 2% a nezabije ho. Udeří ho pouze plochou částí sekery do hlavy, nikoli ostřím ani tupým, prostě tou plochým. Byl totiž dobře vychovaný, Olčetrhen byl vždycky dobře vychovaný a v tomto případě se jeho rezervovanost ukázala jako velice dobrá vlastnost. Vedl úder přímo v pravém úhlu proti Inčučunovu čelu. Ale protože Inčučuna se chtěl zrovna podívat na svá 2% a otočil hlavou doleva, dostal ránu přímo do spánku a na chvíli si zdřímnul. Ta chvíle trvala celá léta. Ale pro Inčučunu to byla jako chvíle. Proměnil se v malého chlapce a procházel se zase bosý v tom rajském krychlovém nádherném potoce. A pak se probudil. Nad ním se starostlivě skláněla šikana. A zpívala o Watanai. Kiyokena. Čímž mu chtěla naznačit, že jeho krychle už je taková trošku špinavější a že by bylo hezké, kdyby si jí... Malinko. Kdyby si prostě bednu trochu občas umyl. Ráda by na něj také viděla přes jeho hlen, který... Rybana šeptala tiše Olčetrhendovi o tom, že Vinetu je opravdová bedna. Krychle. Ale to jsou takové indiánské mýty. My ano, to je jako to... mýtu, přesně. To je takové indiánské mýtu. Je to pravda, že si po letech indiánky velice stěžovali. Že chodili celé dětství i mládí, i dospělost nahé. A samozřejmě, že jako nejtěžší stížnost byla me not. Why not me? Why not me? Tu. Why not me? Tu. Indiánky nevěděli, že jsou nahé, dokud had nepozvedl Evu až na samotný strop krychle. A tehdy indiánky uviděli, že jsou nahé celou dobu a stěžovali si. A právě z toho vidíte... A nejenom me tu a why not me tu, ale také money tu. Money tu, taky money tam, money tu. Money Indiáni tam, nechápali money tu, protože oni měli dojem, že money tu. No oni spíš nechápali money tam, protože oni money tu. Vždycky money tu, ale proč money tam? A proč money bez tu? No, proč money ty tam? To všechno je naučil Kleky Petra. Velký Kleky Petra. Kleky Petra to byl skála.
on je naučil všechno, zašlo těmi procenty a krásně se pokračovalo potom. Na Kleky Petrovi Inčučina vybudoval svou církev. Církev oblečených indiánek. A tehdy se Manitou rozlobil. To nedělal často. Asi všichni do naha! Asi tak dvakrát za eon se ozval tenhle ten. Všichni do naha! Jak jsem vás stvořil! Nebudete si nic přidávat! Zrovna však napadl čerstvý sníh a je nám trochu zima, otče. Tak si zatančete. Tanec rozproudí krevici. A tehdy si indiáni všimli, že celou dobu na sněhu tančí mečouni. A přidali se k ním. Symbolem nové církve byla ryba a meč. Křtím vás rybou a mečem. Tuto víru budeme šířit mečem a rybou. Přináším oheň, ale rybu a meč. Šlo to hladce, dokud se rybě nepostavila husa. Mistr husa. Husa měla velkou výhodu, protože se rybě postavila na souši. Pojď pěkně do vody, huso, řekla ryba, avšak telepaticky. A husa tomu nerozuměla. Svým mečem ryba mávala na husu, jako by ji lákala na pekáč. Ka, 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 řekla husa. Kusy, kusy! A ryba se domnívala, že se jí husa rusky směje. Ka, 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 ka. A tak začala první kosmická bouře. Vesmír se do toho vložil. Ka, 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 řekl i vesmír. Ka, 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 ozývalo se celou ka galaxii. A velký otec, ka, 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 Karin. Jurij Alexejevič. Ka, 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 Karin. Opletěl země kouli. Nebudete tomu věřit, ale země koule tam odsud zhora vypadá spíš jako krychle, řekl Gagarin. A nevěřili jsme tomu. Dobře jsme věděli, že země je placka. Placka, která pouze z určitého úhlu pohledu připomíná krychly. A přece se točí. A Stanley Kubrick volal, a přece se točí.
už Buñuel volal a přece se točí. A Federico Fellini volal a přece se točí. Andrej Vajda volal a přece se točí. Všichni tak volali. A Věra Chytilová volala a přece se točí. Placka, ta točící se placka, nasadila na gramofon. A nebo vyznamenanému na hrudník. Krásně hrála. Tak krásně hrála ta placka. Jsme si dali ještě jednu placku. Kdo si bez vinulu, hoď po mně kamenem. Byli jsme mladí a každý z nás se trošku provinil. Ať už léta páně, anebo jenom krátký. Long play, short play, hraný v šortkách. S o to rychlejšími otáčkami. 78. Kdo si to ještě vzpomíná? A přece se točí 78. Fjerdo, fjerdáčku. Pitlíku. Krásné vědět, že svět je v pořádku. Že už v něm mohou být i indiáni, protože konečně byli v krychlích. Také. I v riflích. V krychlových riflích. Teď už stačilo jenom dozírat. Ale my ve studiu jsme si všimli, že červená začíná poblikávat. Že se sice ještě točí, ale brzy se točit přestane. Za pár set milionů let se ozve hlas z režie. Dobrý, končíme. Ale nám to nevadilo, protože jsme věděli, že je to všechno v pořádku. Všechno už bylo natočené. Nebylo k tomu, co dodat. Teď už jsme se jenom těšili, až nám to před smrtí bude puštěno. Všechno. Všechno to, co jsme si natočili. Tak byly ještě dvě. Ano. Se nejvíc těším na šikanu s bramborovou kaší. S brkaší. Mala být dneska kruhový okurka v té šikaně. Kys okurka. Polibek okurky. Brkaše. Brambory MM. MM. To byly brambory pánové MM. 2000. A víte, co byly brambory MH? Maštěné Hero. Tehdy se vložili bohové do našeho jídelníčku. A lidé žrali Héru. Protože byla rodná sestra másla. A máslo byl skutečný boží syn. Byl stlučen z mléčné dráhy. Oceán mléka stvořil mléčnou dráhu. A mléčná dráha stvořila svého syna máslo.
A tatínku, je to pravda, že ve skutečnosti plujeme v oceánu mléka? Je to pravda. Teď se podívej, že každý rok přináší dárky cheesy. Cheesy Christ. A tehdy Bůh opustil své bicí nástroje stihli jsme to do těch desíti? No už já myslím, že trošku přetahujem, protože už je půl desátý. Tak snad ještě stihneme tu přestávku teďka po skončení, ne? Bo jak to? No ne, Bůh se jako už styčil, já to vidím, že ten no, jo, jako... tady starozákonně úplně kouká. Tady je rozhodnuto, tady je rozhodnuto. Protože nás Bůh začal opouštět. Je to Bůh opouštějící nás. Snad dojde i k návratu ztraceného Boha. Proto přijďte zítra, kdy budeme se věnovat návratu ztraceného Boha. Řekla hlasatelka. A pak už jenom vypravěč, který si myslel, že červená zhasla a že už se nenatáčí, řekl jen, a teď, milé dětičky, jděte do prdeličky a já si půjdu pro penízky. Toto se stalo, to je pravdivý příběh. Jak nám ho vyprávěl týč Texas. Děkujeme. Pokračování příště. A snad jen horší příhoda byla, když v Českém rozhlase v nočním klubu operní hudby technik, tehdy ještě pás, založil do stroje správně, ale pustil ho na menší rychlost. A opera nezněla jako obvykle. Milovníci opery, kteří si připravili svou dvoudecku červeného vína a zasedli k zážitku, všichni zemřeli, protože do rozhlasu nepřišla jediná stížnost. Ačkoliv se do éteru ozývalo dejte si pozor na rychlost, s jakou si přehráváte své opery. A dobře čtěte cedule. Neopouštějte své krychle. A v baru u pultu zachovávejte bezpečnou vzdálenost. Jídlo si kupte, pití také, ale prosíme, nekonzumujte. Nakupujte u odborníků. Šikana vaří za vás. Že to bylo trošku moc jako střeštěný večer a měli jsme spíš zachovat takovou nějakou vážnost, protože víme, že to je těsně po Mikuláši, vlastně trošku před Vánocemi. Ta sváteční atmosféra tady byla, víte, ale prostě se to změnilo v takovou grotesku. My jsme to chtěli uvést na pravou míru a on nám z toho vyšel pravý úhel. Pravý úhel. Omlouváme se, že to byla taková fraška. Chtěli jsme vám původně recitovat hezké básně. No. Co se dá dělat, věříte si to s Láďou Štyrbou a Viktorem Zborníkem, kteří vám to takhle dneska namixovali. My jsme se snažili jenom to trochu stíhat. A vlastně chtěli jsme vám taky poděkovat, že jste přišli. My víme, že to není jednoduché dostat se vůbec z domu. A víme, že tu nejste dobrovolně, my to víme.
My víme, že jenom divadlo prostě dbalo na to, aby sál nebyl úplně prázdný. A že vás sem prostě nahnali. My to víme, že jste tady všichni za trest. A my jsme vždycky... Ale my chtěli, taky. My jsme vždycky chtěli hrát pro protestanty. Pro samé protestanty. Mistře Jene, zanech už planých řečí. A teď už víme, že to tak je. Že mezi protestanty se nemůže vedrat nějaký živel. Zatímco starozákonní Bůh měl brýle, protestantský měl 1000 očí. Dobrou noc. Dneska teda je přestávka a zítra hrajeme tu druhou půlku. Na hologram. Prosím, zkuste to. Na hologram. Zkuste to. Vidíte? Je to hologram. Můžete se samozřejmě ověřit. Je to tak? Je to hologram. Nevěřící Tomáš. Musel vložit ruku přímo do ran. Aby viděl, že tam žádné nejsou. Prošli jsme. Ještě někdo? Prosím, pojďte. Manžel pustí. Zkuste rýma nebo geometrii. Jistě. Oni s těma rozestupama to bude mnohem složitější. To je pravda, v rýmanově geometrii to bude mnohem, mnohem jednodušší. Přijďte je to pravda. Prosím, přijďte zítra, všechno se to bude řešit. A jestli si to chcete dneska zjednodušit u baru, použijte rýmanovou geometrii. A je to úplně v klidu. Já už vím, pro koho jsme hráli dneska. Měli jsme strach, že tady bude třeba někdo, kdo to nepochopí, vlastně tu problematiku, ale vy jste vlastně překonala naše očekávání. Kdyby něco, tak... To je naše konzultantka. U baru vás rozestaví tato paní přesně podle Riemannovy geometrie do správných úhlů. Prosím? Ona je Instagram. Instagram. Vypadá to, že vlastně diváci jsou šílenější než my. No, to je dobrá zpráva. A to je dobrá zpráva. V sále sedí Instagram. Muž si potvrdil hologram. Tak vám moc krát děkujeme, že jsme tady strávili s vámi večírek. A zítra bude mečení o kouna, které samozřejmě bude mnohem náročnější. Protože... Jujáš. Já už opadávám. Je to podzim. Tak sejdeme se v baru, ale nikdo, prosím vás, nikým ani slovo. Gestikulujeme jenom a... Protože my nemůžeme ani naznačovat. Ani naznačovat. Rozhodně zítra. Ale narážet se může. Narážky jsou dovolené. Narážet se musí, jakmile se dotočí. Se musí zase narážet.